Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte ve studiu Svobodného přístavu. Mým dnešním hostem je Joelle, což je moje studentka z Ježka bez klece, která tam nastupovala úplně přesně se mnou a za tu dobu, co tam spolu jsme, se stala i vlastně jedním z nejbližších lidí, který mám v životě. Ahoj, jo. Ahoj. Já bych asi s tebou chtěl mluvit zejména o tom, jaký je to v Ježku, co pro tebe ta škola znamená. Ale než se dostaneme k tomu, tak bych vlastně začal tím, s čím jsi procházela předtím, což byla vlastně základka, taková ta klasická, a potom Majka, což je nějaká škola na pomezí mezi klasickou základkou a Ježkem, něco takového. Tak můžeme začít úplně od začátku, s tou základkou, kdy ty si vlastně... Mně vlastně přišlo zajímavý, kdy se rozhodla, že už na tu základku nemůžeš. To bylo během covidu, že jo? A jak k tomuhle rozhodnutí došlo? Já jsem vlastně celý život bojovala s tím klasickým systémem a vlastně jak přišel ten covid a byla jsem vlastně 2 měsíce doma a vlastně zjistila jsem, že je možnost řídit si nějak ten vůbec třeba ten samotný den sama a i skrz nějaký to jako učivo, že jsem schopná nějak si to pobrat sama a prostě udělat s tom svůj systém a být prostě svým pánem, tak vlastně jak jsem prožila tady tohle, tak jsem zjistila, že už nemůžu jít zpátky na tu klasiku. A zajímavý je, že to si ještě moc svým pánem nebyla, protože si dostávala úkoly, že jo? Vlastně si chodila 7 let na základku, kde si nějak fungovala, asi moc dobrý to tam nebylo. A potom si byla 2 měsíce doma kvůli covidu. A oni ti furt teda říkali, co máš dělat a to jediné, co, tak jsi to dělala v tom pořadí, v jakém jsi chtěla, kdy jsi chtěla. A i to byla teda brutální změna. Vlastně já jsem byla zvyklá, že mi vlastně pořád někdo říká, co mám dělat a vlastně, kdy se mám napít, kdy se mám najíst, kdy mám jít na záchod a takový i ty klasické lidské potřeby vlastně mi byly nějak jako určeny přesně, jak to mám dělat. Takže vlastně i přesto vlastně jsem byla vděčná za to, že mám jenom volný ten svůj den a svůj prostor a i když jsem měla nějaké svoje povinnosti, které byly dány tou školou, tak jsem vlastně měla možnost si to prostě udělat nějak jako po svém. A není to potom i vlastně efektivnější ve smyslu, jakože stejně ty věci, které máš udělat, když na tebe ta škola hodí vlastně, tady máš ty úkoly, vypracuj, takže se to vlastně naučíš možná i líp, než když tam sedíš a musíš to dělat podle ní. To jsem hodně cítila, že vlastně jsem se toho vlastně, i když to vezmu vlastně skrz to učivo, tak jsem to hodně víc vnímala, když jsem vlastně si na tom pracovala sama. A vlastně hledala si i sama ty zdroje a tak. A i tam jsem se třeba určovala, co je pro mě důležitější a na co se chci třeba, co mě zajímá. Třeba, že mě vůbec něco zajímá z toho učiva, který třeba tam berem a já si řeknu, tyjo, to je vlastně hustý, tak jsem si třeba i našla i nějaký svoje informace prostě. Je takhle, že si tě poprvé napadlo, že ti ty věci zajímají, až když si na to měla ten klid sama doma. Určitě, no. Což asi nemusí sice být pro každýho, ale rozhodně bude asi víc lidí, kteří budou fungovat tímhle tím způsobem, kdy vlastně my říkáme, jako ty děti musí chodit do té školy, aby se tam hodně naučili, ale vlastně minimálně pro tebe, když ti jenom ten učitel tam vůbec není a jenom na tebe hodí tohle se nauč, tak i tam se vlastně učíš efektivněji, než když tam ten učitel vlastně dělá tu svoji práci, že jo? Já jsem tam, si pamatuju, že už je docela dávná doba, ale přijde mi, že jsem tam si někdy v to období nějak uvědomila, že třeba nejsem tak hloupá, jak jsem si myslela, protože já jsem nikdy nebyla nějak úplně, dejme tomu, prospěšná v té škole, dejme tomu, já jsem byla prostě trojkařka, čtverkařka a jak kdyby, protože je to tak zavedený, tak jsem měla pocit, že jsem prostě hloupá a že nic neumím a že jsem prostě úplně blbá. Takže tehdy, jak jsem vlastně zjistila, že mě to třeba i zajímá a že mi to jde a že to je vlastně fajn, tak tam byl takový jako moment, kdy jsem si říkala, že vlastně nejsem tak blbá, jak vlastně všichni říkali, nebo tak. Tohle mě vlastně zaujalo, tohle jsem ani nevěděl. A jak tak znám tvou mamku, kterou mám rád, tak teď ti určitě nic takového neříkala a naopak tě spíš podporovala. Takže i když si doma měla to zázemí, který jako je určitě podporující ve tvém případě, tak vlastně jenom z té školy si získala ten dojem, že jsi blbá.
A to ti to tam přímo někdo řekl, nebo to spíš jako vyplynulo z okolností? Asi konkrétně mi to nikdo neřekl, ale vlastně bylo tam hodně, hodně jsem tam vnímala to porovnávání mezi těma třeba dětskama, kdy prostě, že jo, prostě byly tam horší, lepší děcka, vlastně to je blbost to tak vlastně říkat, jako horší, lepší, ale prostě bylo to tak tak nastavený, mají, no, že jo. Jako teďka mi to vše hrozná blbost, prostě říct, že prostě ten, kdo má pětku, tak je horší ten, než ten, kdo má prostě jedničku, to je blbost, ale dejme tomu, že prostě tehdy to tak bylo nastavený. A vlastně jako způsob nějaký motivace, tak bylo to, že se ty děcka prostě porovnávaly, že se prostě řekla, hele, ten má jedničku, buď jak on. A to měla být jako motivace k tomu, aby ses prostě líp učil, nebo prostě, aby ses víc zabral, že jo. A mně to nikdy nedávalo smysl, já jsem nikdy na tohle jako úplně nebyla, ale prostě cítila jsem to, že jo, bylo to kolem mě, takže jsem to nějak nasávala, i když mě to jako samotné nedávalo smysl, absolutně. Takže spíš tady tohodle, kdy prostě, že jo, já jsem měla čtverku a teď prostě to bylo takový a buď jak on. Jo, jasně. Jo, a i, vlastně, i když já jsem to prostě neměla vůbec v sobě a přišlo mi to blbost prostě se porovnávat podle nějakého prostě čísla a že tohle něco, tenhle něco umí a já ne, tak tím pádem on je lepší, tak i když mi to nedávalo smysl, tak prostě, že jo, žila jsem v tom, takže jo. Vlastně už jsem ani neměla moc na výběr, kdyby, že jo, neměla jsem nějak tu čistotu v sobě, abych si udělala na to svůj názor, protože už jsem byla zahlcená vším. Jo, jako je zajímavý potom sledovat, jak se ti vyvíjí vlastně ten pohled na ty věci, jak vlastně tehdy si i viděla, že někdo s jedničkou je lepší než ten s pětkou a teďka už ti to přijde jako nesmysl v závislosti na tom prostředí, ve kterém se pohybuješ a který nasáváš. Mě vlastně zaujalo, my jsme se potkali vlastně ten první den, tvůj první den školy i můj první den školy, to bylo pro mě zajímavý, kdy já jsem přicházel do ŠK, teď jsem si říkal, tyjo, ta nová vysněná práce a co budu dělat ten první den. A úplně jsem si říkal, a teď tam budu muset někde nabízet ty lekce a něco dělat a teď něco hrozně školního dělat. A vůbec jsem z toho byl takovej jako celý, já jsem nikdy v žádný práci neměl takovýhle pocit a tady věšku poprvý. A potom vlastně už ten první den byl pro nás oba hodně ježek, protože jsme se tam někde potkali na schodech, na kterých jsme seděli celý den, takže si pamatuju, že jsme celý první den věšku prokecali. A vím, že jsi mi tam říkala věc, která mě zaujala, že ačkoliv si jako nikdy nějak nečetla třeba něco o sebeřízeném vzdělávání nebo si o tom neviděla žádný videa a podobně, tak jsi měla hodně dobrý postřehy k tomu, co ti vlastně na té základce vadilo, že si tam popisovala věci, které tě samotný napadaly, co se ti tam vlastně nezdálo. A mně to přišlo hodně zajímavý v tom smyslu, že to většině lidí nepřijde. A mně to třeba taky nepřišlo, když jsem byl malej a spíš jsem si to namyslela, až když jsem byl velký, ale to by to připravila už dnes v té základce. Řekla bys nějaký z těch věcí, který to tam takhle máš? Mně přijde, že vlastně už třeba mně přijde, že jako odjakživa, možná jako třetí třída, že možná to tak začalo, jako že jsem vlastně tam hrozně vnímala, že takový to, že vlastně nemůžu vlastně dělat ty svoje potřeby, vlastně i už ty prostě klasické lidské potřeby, to, že prostě mám žízeň, tak se potřebuju napít, mám hlad, tak se chci najíst, tak což mi přijde prostě přirozený a teď prostě vem si, že já jsem měla vyhrazený třeba 10 minut na to, abych se mohla najíst a v těch 10 minutách jsem se musela najíst a prostě a za 15 minut už jsem jíst prostě nemohla. A to samý prostě s pitím a teď prostě ti říkají, kdy máš jít na záchod a teď chceš mluvit, musíš prostě zvednout ruku a prosit o to, abys mohl něco říct a nevedla se tam o tom žádná konverzace, že vlastně ti jenom dávali informace a ty jsi měl zpracovat a teď prostě a konec vlastně. Že tam nebyla nějaká jako zpětná vazba prostě třeba ani o tom, že jako něco jsem nechápala, tak jako jo, dobře, můžu se zeptat, ale jako vlastně nemůžu, protože většinou času jako řekneš, no měl jsi to pochopit prostě, jo. A mně přijde, že vlastně s tím jsem měla největší problém, s takým těma prostě lidskýma potřebama prostě, nebo to, jenom to, že třeba, nevím, prostě sedím tam půl hodiny, tak chci prostě se zvednout
a projít se, tak to prostě prostě to nejde, že jo? To je, a teď, že jo, kdyby jsi to řekl nějakému prostě děcku z klasiky, tak si řekneš, tak jasně, že nemůžeš. No a neřeší to, že? Já jsem takhle měl taky, když jsem na té základce, mě vůbec nenapadlo, že bych něco takového mohl nebo chtěl jasně, no, dělat. A mně to prostě přišlo strašně stupidní vlastně, že prostě já mám teďka potřebu se zvednout a nevím, otevřít okno a nadýchat se čerstvého vzduchu, nemůžeš prostě. Mm-hmm. A to samý, mám hlad, nemůžeš jíst. Právě teď ne, protože prostě teď je přece hodina. A to je to vysvětlení, že jo? Protože je hodina, nemůžeš. A pro mě to vlastně, mě to nedávalo smysl. A mě vlastně tam vůbec trávit ten svůj čas vlastně nedávalo smysl. A to mě hrozně vlastně ubližovalo vlastně v sobě a byla jsem z toho hodně v háji, že prostě mi přišlo, že vlastně sedím tady 6 hodin svýho času, a který bych využila úplně jiným způsobem a ztrácím ten čas někde, kde vlastně nechci být, s lidma, se kterým vlastně nechci vůbec být a vlastně není mi tam dobře a to mě hodně prostě z toho jsem byla hodně ublížená. To je vlastně víc věcí, které mě jako na tom zaujaly. Jednak s tím jídlem, ty to zmiňuješ víckrát, protože ty jsi měla s jídlem obecně vždycky problém, že jsi prostě moc nejedla. Takže když máš problém se najíst, když můžeš kdykoliv, tak ještě když se to zavře do těch 10-minutových přestávek, tak to musí být ještě o to větší peklo, protože třeba zrovna v tu chvíli se ti zrovna nechce a kolikrát můžeš mít během té hodiny hlad a pak ti zase přejde. Takže pokud vím, tak si tam jedla ještě méně než běžně. No já jsem tam vlastně nejedla. Jo. Ani nepila prostě, ani jako, no nakonec to zešlo do toho, že vlastně vůbec. Jo. No pak jsem mi říkala ještě věc, která je taky, jako já bych třeba někde psal a podobně, ale už když jsem byl velký a nikdy mě to nenapadlo v té škole, ale že tobě už tehdy na té základce přišlo divný to rozmístění těch lavic nebo toho, jak k vám mluvil ten učitel. A To bylo taky něco, co jsem měla hodně v sobě, že vlastně mi vadilo to nadřazení toho učitele, kdy vlastně, jo, já chápu, že prostě tím o tom, že ten učitel tam přišel s tím nám něco jako nabídnout a tak, to mně přijde pěkná myšlenka, ale je to takový, že prostě už vůbec to, že tam jsou prostě postavené ty lavice, všechny v jednom směru a teď naproti těch lavicích je jeden ten učitel a je takový, že jsou, že vlastně on proti nám všem a je takový, že prostě, že on je něco víc než my a je to tak postavený a že jo, přijde učitel do třídy, všichni si musí stoupnout a mně to přišlo strašně ponižující vždycky a mě by to vlastně nevadilo dělat, kdybych to tak cítila. Jo. Kdybych cítila, že ten učitel fakt přišel s tím, že mi něco dá a já jsem za to vděčná a ráda, tak by mě to nevadilo to udělat, ale... Což ostatně teď děláš na lekcích, no, který spolu máme. No, že jo, to jako s tím bych neměla problém, ale když já to necítím a dělám to čistě z nějakého, no, vlastně dělám to jenom proto, že se mi to řeklo a že když to neudělám, tak budu mít prostě průser. Tak prostě mi to přijde strašně zbytečný a teď třeba ještě vidím, že ten učitel tam vlastně taky nechce být. Tak, no, to je častý, no. Tak to bylo prostě, to už se mi úplně celý zbořilo, protože to mi přišlo úplně všechno zbytečný, že my tam nechceme být, on tam taky nechce být. Jo, kolikrát a potom řvou, pojďte si to sem zkusit stavcí. A jako, a takový, jako, ty vole, tak když tam nechceš být, tak jdi pryč, já nevím, no, prostě. Jo. A že jo, to je samozřejmě ta energie z něj, prostě z toho učitele, který prostě tam přišel, otrávený, nechce tam s náma bejt, nějaký prostě puberťáci mu tam sedí, serou ho, tak prostě pak nám tam říká nějakou látku a jasně, že prostě to nejde cítit, že má v sobě nějaký prostě emoce, že tam nechce bejt, že už se těší, jak ta hodina skončí, tak jasně, že to mám stejně, že jo, jako nejsem ráda, že on tam trpí, jo. No jasně, což potom jako zejména ještě pro hypersenzitivní lidi, jako seš třeba ty, musí být ještě jako o krok víc, protože všechny ty emoce cítíš ještě silnějc než ostatní. A mně se vlastně na druhou stranu líbí, že máš pro tyhle ty věci cit, protože já třeba jsem si k tomu došel, až když jsem tu školu dávno opustil. Pro mě to bylo vlastně normální, vůbec jsem nad tím nepřemýšlel, jak jsou tam rozvržené lavice, jak tam stojí učitel, nebo jako i to, že se tam nesmí na hodině jíst, byla denní realita, to, co jsem dělal, bylo, že jsem si tam stejně jet někde pod lavicí. Ale vlastně mě nenapadlo,
jak blbý to je, dokud jsem v tom byl. A přijde mi hodně zajímavý, že ti to vlastně tímhle tím způsobem jako docvaklo už tam, protože si myslím, že to se většině lidí nestane. Že většina lidí tam prostě je, teď oni nic jiného neznají. A no, čím se dostane vlastně k tomu, kam se dostávala potom, kdy si mi moc hezky říkala o tom, jak jsi vždycky byla vděčná za toho víc a víc svobody, kterou jsi měla. Že vlastně napřed teda byla ta základka, která byla takováhle drezura, a pak byly 2 měsíce covidu, kde jsi to mohla dělat doma po svém, vlastně stejně, ale pořád to, co ti zadali, a tam se rozhodla teda, že tam už se nechceš vrátit. A to potom probíhalo tak, že jsi řekla doma mamce, že už tam nepůjdeš. A mamka předpokládám s tím byla v pohodě, ale nevěděla, co s tím. Jako bylo to docela komplikovaný, protože vlastně jak jako poblíž nebyly žádný jako školy, do kterých bych jakože mohla nějak jako chodit, které by byly nějak podle mých představ, když to tak vezmu. Takže prostě bych musela dojíždět někam. S tím, že mě bylo v té době 13 a byla jsem taková jako hodně semletá tím systémem, takže vlastně jsem na tom psychicky nebyla úplně nejlíp. A byla jsem taková prostě neskušená a nebyla jsem moc jako socializovaná a nebyla jsem prostě, jsem byla úplně nedotknutá světem prostě. Já jsem vlastně chodila ze školy domů a vlastně nedělala jsem nic jako a dělal mi problémy třeba jenom do obchodu, protože se potkám s lidma a byla jsem taková jako prostě... Je vlastně zajímavý, že často se říká, že musíš chodit do té školy, aby si tam měla tu socializaci. No. A na tebe vlastně fungovala naopak, kdy vlastně ta škola ti srazila to sebevědomí, kdy mimochodem vlastně na tobě pořád vidím, jak ti vlastně roste za tu dobu, co se ti tohleto neděje. A že vlastně se říká jako jo, tak chodíš se do školy socializovat, ale ty ses tam vlastně nesocializovala a naopak ti to způsobilo to, že jsi tam získala pocit, že seš blbá, že za nic nestojíš a že nic nedokážeš, čímž pádem ses potom bála dojíždět ve 13. No a jak se to teda nakonec vyřešili s mamkou? Já si pamatuju, že vlastně se to hodně řešilo, že jsme volali Gábině, která nám hodně pomohla tím, že vlastně už jenom tím, že měla nějaký jako rozhovor s mojí mamkou vlastně a řekla, že to je v pohodě s tím, jako to, že odejdu z té klasiky, protože jsme byli vlastně úplně neskušení, vedle nás nikdo nebyl prostě, kdo by v něčím takovým byl, takže vlastně jsme nevěděli vlastně vůbec, jestli je to v pohodě a jako jestli je to dobrý rozhodnutí a jako a jestli to nemám prostě přežít, protože jako přece všichni to přežili, tak já taky, že? A vím, že jako... A mamka narazila na Gabrielu vlastně jako, že vyhledala Ježka, nebo? Já to už si moc nepamatuju, ale vím, že jako jsme dlouho věděli o Ježkovi, ale jelikož to bylo v Brně, tak vlastně to nebyla vůbec možnost. Jo. Pro diváky Joel je z Břeclavy. A Ježek je v Brně, takže to máš stejně kus cesty. Je to půl hoďka, no. A vlastně nebyla to vůbec jako možnost, takže se to nějak neřešilo. A vím, že jsme jednou dobu řešili stěhování, že bychom se jako přestěhovali kvůli tomu, protože už jako to bylo fakt na hraně a byla jsem na tom hodně špatně. A jakože už nám to i stálo za to, že bychom jako se odstěhovali někam blíž. A skrz ten covid vlastně tak prostě, já jsem zjistila, že prostě jak jsem pocítila to, že to jde jinak, tak jsem věděla, že se tam nemůžu vrátit. A měla jsem to tak, že mi tam vlastně nic nedrželo, vlastně ani lidi, ani vlastně vůbec nic, ani nic mě nedrželo ani jako v tom městě. Takže vlastně mi to stálo za to do toho jít vlastně i do toho neznáma. A vlastně první se vůbec řešilo, jestli vůbec jako můžu odejít z té klasiky, takže s tím nám hodně pomohla Gábina s tím, že řekla, že je to v pohodě a že prostě pokud mi tam je zlé, tak je jako nejlepší odejít, což vlastně nevíš, když seš prostě... Bylo to hodně krásný, jako hodně na to myslím, bylo to hodně pěkný. A pak jsme volali do té Majky vlastně a ta nám taky hodně pomohla a nějak... A Majka je teda nerejstříková škola a ty ses nechala zapsat do Ježka jako domškolák a chodila si do Majky. A nějak jsme se vlastně domluvili, že nějak jsme došli do toho bodu, že prostě
zkusím jako dojíždět, že mi to prostě za to stojí, než prostě jako se drtit tady na té klasice, prostě sama sebe, s tím, že mi to nedává smysl a prostě budu čím dál víc vlastně zničená. Takže s tím Makey vlastně přišla i nějaká jako pomoc skrz to, že třeba nám nabídla, že mě někdo bude třeba doprovázet na vlak a tak. A byla hodně vstřícná vlastně, všichni tam byli a pomohli mi s tím a byla jsem to hodně vděčná. Tak vlastně jsem se dostala tam v září a vlastně byla jsem tam 3 dny v týdnu a 2 roky a bylo to vlastně to nejlepší, co mě v tu dobu mohlo potkat. Mně se hodně líbí, jak mluvíš o majce vlastně z tehdejšího pohledu a ze současného, i stejně jako o té základce, že vlastně mně se líbí, že na jednu stranu teď říkáš, už bych tam nemohla bejt, a na druhou stranu cítím tu vděčnost za to, co se mi tehdy dělo, což mi přijde fakt dobrý, jako si to dokázat takhle srovnat v průběhu toho času. Jako ono, bych asi řekla, že to bylo něco podobného, něco mezi prostě klasikou a Ježkem, že prostě byl tam nějaký určený program, který jsme si jako dělali jako my, tak společně, že jsme si prostě řekli, co chceme, co nechceme, jaký máme priority a tak. A bylo to z nějakého výběru, ne? Jakože vám dali nějaký jako program, abyste si ho trošičku mohli upravit. Bylo to takový, že prostě jsme tam měli klasické předměty, ale prostě byly jenom, i kdyby, no spíš bylo to z takových těch klasických předmětů, ale vybírali jsme si prostě témata, které nás zajímají. Že prostě, když jsme něco nechtěli, tak jsme se to prostě, tak jsme to prostě neprobírali. Že prostě jsme nejeli podle nějakých osnov nebo tak. Čiže jste jako museli něco dělat, ale zároveň jste si mohli vybrat, co to bude, a nebylo to tak striktní. Že kdyby byl tam nějaký prostě plán, ale třeba jako častokrát se stalo, že třeba jsme se chytli nějakého tématu, který bylo úplně něco jiného, než jsme měli třeba v plánu a prokecali jsme celý ten blok, který byl třeba vyhrazený na to učení, dejme tomu. A bylo to v pohodě, že vlastně nebyl tam nějaký tlak vlastně vůbec, nebo aspoň já jsem to jako necítila. Já jsem byla vlastně vděčná, že mám... Že nejseš na té základce. Že nejsem na základce a že mám prostě prostředí, kde se cítím bezpečně a kde mě lidi přijímají a berou a můžu v klidu jíst, kdy chci a pít, kdy chci a jít na záchod a tak. No a to vlastně ani nevím, jak to na té škole bylo s hodnocením, měli jste tam nějaký vůbec známky nebo to tam nebylo? Tak já, jakož nebyla jako rejstříková ta škola, tak vlastně jsme neměli jako to vysvědčení, já jsem vlastně pro vysvědčení šla do Ježka. Jo. Takže tam vím, že jsme měli jakýsi slovní hodnocení, ale to nebylo ani hodnocení, to bylo spíš takový, že prostě že jsem dostala nějaký dopis prostě, který byl spíš tak jako pro mě, jako skrz člověka, ne skrz to, jaký mám vědomosti, že prostě. Jo, jasně. To. A takže v tu chvíli to bylo pro tebe, jak jsi říkala, to nejlepší, co tě mohlo potkat, protože se dostala z něčeho hroznýho do něčeho, co bylo svobodnější. Ale vlastně mě zaujalo, když jsme se dneska jeli, tak jsme v autě vlastně vyprávěla o tom, že ses teďkon četla konverzace s těma učitelema a že jsi říká, tyjo, oni nás tam vlastně hrozně vychovávali a tehdy mi to nepřišlo a teď říká, jo, což je zajímavá perspektiva. Jakože, když na to právě myslím, jako teďka z pohledu, kde jsem teď prostě, že jo, mám už něco za sebou v Ježkovi a potkala jsem spoustu zajímavých lidí a tak když se vracím zpátky do těch různých situací, které nastaly v té majce a tak, tak vlastně si říkám, tyjo, že vlastně jsem si to docela dávala, různý ty situace, že prostě tam byly takový jako docela výchovní, jako že to bylo takový, že prostě, jo, dobře, nemusíš přijít do školy, ale tím pádem nebudeš vidět tohle a třeba teďka mi to vše takový jako ty vole, ale to je to, co není v pohodě, prostě jako víš co, jako to je moje věc přece a já se přece rozhodnu, kdy půjdu a nepůjdu do školy a jaký mám priority, ale vlastně tehdy přijde, jak jsem byla hodně rozbitá z toho, z té klasiky, tak jsem poprvé v životě dala na první místo sebe a jela jsem si prostě svoje a dělala jsem si ty svoje věci. A tím pádem, i když na mě přišlo tady tohle, takový to prostě
Jako, ale když nepřijdeš do té školy... Jo, tak ti říkali, třeba neuděláš přijímačky, který si pak teda udělala i k nám, i do Valsdorfu. A prostě... Tak vlastně jsem to nevnímala. A já jsem v ten moment vlastně ani neuvědomila, že je na mě vyvinutý nějaký tlak, protože mi to přišlo tak jemné v ten moment, jak jsem byla zvyklá, jakože nemusíš, ale to bylo takový, no dobře, nemusíš, ale. Mm-hmm. A jelikož jsem tam vnímala tehdy ten velký rozdíl, že tam bylo to nemusíš, tak jsem říkala, aha, tak já si dám podle sebe. Takže já jsem vlastně za to byla hrozně vděčná, že prostě teďka už vnímám, že bych tam asi nechtěla bejt a že prostě už by mi to nebylo tak příjemný tam s nimi bejt, ale tehdy vlastně to bylo vlastně to nejlepší, co mě mohlo potkat a byla jsem tam vlastně hrozně, byla jsem hrozně vděčná, že tam je to místo a že mám místo, kde se můžu uzdravit a já jsem se totiž hrozně bála, že se z toho nedostanu vlastně, z toho, jak jsem byla hrozně v háji z té klasiky, tak jsem se bála, že prostě není cesty ven. A ty se tam také přemýšlela přímo, že tě napadlo tohle? Protože jako já jsem byla uzavřená, já jsem byla tak strašně vystrašená, já jsem měla v sobě hrozný strach a neměla jsem se úplně projevit a neměla jsem moc ani kamarády vlastně, protože jsem nevěděla jak vlastně a tak. Tak jsem se bála, že tak zůstane vlastně a že nikdy nebudu vlastně začleněna nějak jako do světa a že nebudu moc žít normálně. A ta Majka mi vlastně dala prostor se uzdravit s tím, že jsem se zajímala o sebe a zjistila jsem, kdo jsem skrz ten prostor vlastně, který jsem dostala ve svém životě. I když tam byly nějaký známky nějakých povinností nebo tak, tak já jsem je dělala ráda. A já jsem s radostí dělala jakýkoliv úkol, který prostě mě dali, protože jsem věděla, že nemusím. A věděla jsem, že když nemusím, že když to neudělám, tak vlastně je to v pohodě. Jo. A tím pádem, když jsem tam měla v sobě ten fakt, tak jsem byla vlastně, tak jsem ho s radostí udělala. A bylo to strašně krásné vlastně. A říkám si, tyjo, a zjistila jsem, že nejsem tak blbá prostě a že jsem docela i schopná. Mě bude těší to také slyšet, když to říkáš. A že můžu normálně pít, můžu normálně jíst, můžu si zajít na záchod a můžu normálně mluvit a můžu sdílet nějaký, můžu sdílet nějaký věci se svého třeba osobního života, že to prostě není tak, že ten dospělák, že to je jako učitel a je tam ta bariéra, ale my jsme prostě byli kamarádi a to, že prostě tam nebyla nějaká prostě, že to nebyl nějak vyvýšený ten prostě učitel a žák. A že se tomu ani tak neříkal, že to byl prostě dospělák, dítě a tykali jsme si, což pro mě bylo taky hodně velký. Že vlastně to nebyl nějaký vy jste někdo, ale to bylo takový, že jsme byli na stejné úrovni a to mi hodně dávalo. Že jsem si mohla vytvořit nějaký vztah s tím člověkem a tím pádem, když mi něco dával, nějaký informace, tak vlastně jsem z toho měla radost a byla jsem ráda a ráda jsem to poslouchala i skrz to, že jsem cítila, že on to dělá rád a že jsme s tom všichni spolu a je tam konverzace a můžu se ptát a není to blbý. Jo. A když se zeptám, tak nejsem blbá. A když něco řeknu špatně, tak taky nejsem blbá. A tak. A to jsem se tam vlastně naučila. A vlastně poznala poprvé v životě. Mně přijde, že vlastně, když jsem odešla z té klasiky, tak jsem začala žít poprvé. Mně se líbí, když o tom takhle mluvíš. I když jsem to slyšela, tak si to vždycky rád poslechnu znova. A potom teda tam si byla v devítce, vyšla jsem na osmičku a devítku. A pak jsi se rozhodovala kam dál, což byl nějaký gympl a ty jsi říkala, že jsi se vybírala teda mezi Valsdorfem a Ježkem. A ani jedno z toho si z toho nebyla nějaká nadšená. Tam nastal takový bod, kdy to jsem hodně v sobě řešila a bylo to hodně náročný, kdy
já jsem se i zkoušela dívat na nějaký, nějaký jako střední s nějakým zaměřením, že jsem jako jela kam si prostě na nějakou oděvní prostě střední, si říká, že mě baví prostě tady tohle, říkám, že by to bylo fajn, že se něco jako naučím, jakože jako praktického a líbilo se mi to všechno, říkám, že to zkusím a jela jsem tam na den otevřených dveří a jsem vešla do těch prostorů a mi se udělalo špatně. A to jsem tam vlastně byla i s rodičema a bylo tak jako v pohodě a byla jsem dobře naladěná, nebylo mi nějak blbě nebo tak a prostě a jsem tam vešla a bylo mi strašně špatně a viděla jsem ty učebny a ty lidi a tělocvičnu a bylo mi strašně zle a v ten moment jsem věděla, že se nemůžu vrátit na klasiku. Že vlastně já vlastně nevím, jak mi to napadlo, já jsem to chtěla zkusit prostě, ale věděla jsem, že to prostě nejde. A že jsem z toho byla hodně v háji, jsem měla pocit, že tím pádem nemám žádnou možnost prostě už. Já jsem slyšel jednu debatu, ve které byl bývalý ministr školství Štěch a ten obhajoval hodně tu klasiku a ten právě šíleně vychvaloval to, jak ta škola je celá nadizajnovaná na to, že tam ten člověk přijde a teď se to jako zužuje, teď jde do těch šaten, tam se odloží a teď přijde do té školy a že to je i architektonicky celý jako takový makr. Mě to nikdy takhle nenapadlo. A když o tom mluvil, tak jsem si říkal, no to je hrozný, on to teda vychvaloval, jak je to super a že by to takhle mělo být a že právě on hodně kritizoval alternativní školy, které to takhle nemají. A mně vlastně přijde, že potom, když mají lidi, jako třeba ten cit pro nějakou svobodu, jako intuitivně, tak potom se jim z tohohle logicky dělá blbě, protože jsou tam postavený do té podřízené role, ve který mají poslouchat. A je přijde vlastně fascinující, že to někdo cítí, protože já tyhle ty věci necítím, na mě to nemá moc žádný vliv, já tam přijdu a prostě to vidím a tohle mi přijde jako zajímavý. Třeba v té Majce to bylo takový, že vlastně tam nebyly vůbec školní prostory, že to byl vlastně nějaký barák rodinný. Aha. Takže vlastně i ta místnost, kde jsme se jak kdyby učili, tak to byl nějaký pokoj. Jo. A já jsem cítila, že i z těch prostorů mě bylo hrozně dobře. Jo. Že vlastně jsem věděla, že to není nějaký jako určený prostor na vzdělávání, ale že to je prostě jakože prostor na můj volný čas, který vlastně já tam vlastně toho věnuju ten svůj čas a přijde mi to smysluplné. A že vlastně pak to vzdělávání je ta zábava, že vlastně pak se vzděláváš ve volném čase a ne, protože musíš, což je obrovský rozdíl. No a ty jsi teda zkusila jít někam na oděvní, tam se ti to nelíbilo. A pak jsi teda došla k tomu, že Walsdorf a Ježek byly dvě alternativy, které jsi zkoušela. Vlastně Na ty jsi se oba dostala, že jo? Já jsem se oba dostala na oba. A vlastně to bylo, já možná to teď zpětně vnímám jako nějaký osud, že to bylo tak vymyšlený, že vlastně po té devítce, tak vlastně ta Majka, kde jsem byla, tak se vlastně zavřela, takže já už bych ani nemohla jít jakože dál. A ona měla pokračování jako střední? Jo, stejně. Ne, neměla, ale vlastně zavřela se celá. A vlastně ten první rok, vlastně když jsem já měla jít do prváku, tak se vlastně otvíral první rok Ježek. Že to byla taková schoda náhod a všechno vlastně, se krásně. Jo, že vlastně, když otevřeli Gimple, na ten jsem přesně nastoupil, protože mě Gabriela nabrala jako otevírám Gimple nastup, tak ty si nastoupila na ten stejný. No a proč jsi vybrala Ježka a ne Walsdorf? Ty jsi říkala, že jsi taky z Ježka nebyla nějaká úplně odvázaná původně. Já jsem se bála. Já jsem tam měla strach, že nejsem dost silná na to, abych měla za sebe takovou zodpovědnost. Vlastně, protože ve škově, že jo, tě hodí do prostoru a vlastně můžeš si dělat, co chceš, že jo, můžeš jít na lekci, nemusíš jít na lekci, můžeš jít dělat tam něco, nemusíš vlastně. A ono to jako takhle zní hrozně dobře a že to musí být super, ale ono je to vlastně hrozně těžký. Já si myslím, že to bude těžký pro lidi, kteří mají tu zkušenost, kterou jsem měla ty, že třeba pro lidi, když to i vidím, tak to pro lidi, kteří přijdou z těch základek, je těžší, než pro malé děcka, kteří tam rovnou vlezou, protože je nenapadne ani dělat nic jiného. A je to takový, že ještě, když já jsem byla taková prostě ne úplně sebevědomá a úplně jsem nevěděla, tak jsem se toho vlastně bála, že na to nebudu mít, že nejsem dost silná. A bylo to vlastně
bylo to vlastně tak velký, že jsem fakt zvažovala, že tam nepůjdu. A proč jsi vlastně zafrlala ten Walsdorf? Já jsem tam dostala strach, že to bude klasika. Jo, že to bylo už moc. Mm. Jako spousta lidí právě říká, jo, Ježek, to je jako Walsdorf, a on není, protože Walsdorf se podle mě daleko víc blíží k té klasické škole. Já si myslím, že to je spíš jako k té klasice. A tam jsem vlastně taky byla a to jsou takový ty klasické školní prostory. A nevím, úplně jsem to tam jako necítila, že u toho Ježka jsem aspoň nějak cítila, že je mi tam dobře, že to, že to je super. Takže jsem se asi víc přiklonila k tomu, že jsem to prostě tak cítila, i když jsem tam měla vlastně obavy. Velké obavy. No, oni se částečně naplnili, že jo? Protože já si pamatuju, jak jsme spolu hodně byli vlastně na tom začátku a ten Ježek byl pro tebe hodně těžký. Já si myslím, že Ježek je moje největší škola, jako, že jako, co jsem za ten vlastně skoro dva roky vlastně, co jsem jako všechno prožila, zažila. Nevím, jako co jiného by mohlo tak moc dát, jakože, že jsem hodně toho prožila, no. No a ty první měsíce tam byly i pro tebe těžký, že jo? Co není, co vlastně bylo těžký? Já si když pamatuju, jak jsi tam občas chodila tak nějak ztraceně, plnila si rozvrh. A vlastně si jako tam byla prostě nejistá. Je vlastně zajímavý, já když jsem tě poznal, tak jsem tě vnímal jako docela nesebevědomou, ale vlastně už to si byl na té obrovské cestě od toho... Jo, to už jsem toho docela dostala. No a ty první měsíce, jako vím, že pro tebe byly tam hodně hustý, že jsme to hodně řešili. Co tam pro tebe vlastně bylo asi nejtěžší? Vlastně jsem byla hozená do nějakého prostoru, který jsem neznala a neznala jsem tam vlastně nikoho a neměla jsem se čeho chytnout a teď jsem vlastně nevěděla. Já jsem nevěděla vůbec nic, protože vlastně všechno bylo na mě a já jsem si mohla vlastně rozhodnout úplně cokoliv. Já jsem mohla dělat cokoliv a bylo takový jako zároveň super a zároveň to bylo takový, že jsem nevěděla, co můžu. Mm-hmm. A teď jsem došla k nějakým dveřím a teď jsem nevěděla prostě, jestli je tam nějaká lekce, nebo není, nebo jestli tam můžu, nebo jestli tam někdo je, není, a jestli prostě nevěděla jsem vůbec nic a teď jsem se bála udělat jakýkoliv krok, prostě jestli neudělám něco špatně, protože jsem to měla asi z té klasiky pořád prostě, že jak tam pořád nade mnou někdo stál a říkal prostě tohle můžeš, tohle nemůžeš, tak potom jako jsem tak hozená a teď vlastně můžu všechno, ale... A vlastně tomu ani nevěříš. Ale co teda? Jo. A byla jsem tam dlouho jak kdyby ztracená, ale a měla jsem z toho hodně jako bylo to hodně těžký, ale i přesto, jak to bylo hodně těžký a docela jsem se v tom jako plácala, tak jsem vlastně někdy cítila, že to bude dobrý časem. Mm-hmm. Tím pádem mi stálo za to tohle, tímto se vlastně projít, protože mi stálo za to prostě bejt tam, jsem cítila, že prostě, když to přejde, když se v tom nějak prostě zabydlím, tak to bude úžasný. Mně se hodně líbilo, jak ses tam s tím prala a hodně se mi líbilo, jak tě to posouvalo. A vlastně jsem šíleně rád, že jsem toho mohl být svědkem od začátku a po celou tu dobu, protože jsem i viděl to, jak ty sama se hodně měníš. A co, když tak bys řekla, co pro tebe třeba jsou ty věci, za který seš v Ježku nejvíc vděčná, nebo který ti nejvíc přines, nebo prostě klidně můžeš víc, nebo jednu, nebo prostě jestli máš něco, jestli to vůbec jde nějak takhle pojmenovat? Já hodně, jako asi nejvíc tam vnímám ty lidi, který jsem potkala, ať už jsou to dospěláci, ať už jsou to děcka mýho věku nebo mladší. Vlastně úplně všichni. Za ty vztahy, že jsem tam poprvní poznala lásku a že mě má někdo skutečně rád a že já mám někoho skutečně ráda. A že mám lidi kolem sebe, krásný lidi kolem sebe.
A všichni jsou tam strašně krásní. A i to pozorovat ty vztahy vlastně jako ostatních mi to hodně dává. A povídat se s těma lidma a pochopení a respekt. Přijde, že to vnímám jako nejvíc, co jsem tam jako co si z toho jako odnáším a beru pořád. A za to jsem hodně vděčná. Asi nejvíc ze všeho. Mě asi mně se vlastně jako na tom i líbí, když se dívám na to, jak jsi třeba smýšlela na začátku, tak na začátku podle mě si neměla pocit, že máš svůj život ve svých rukou a přijde mi, že během tohohle roku a půl se stala ta změna, aspoň mně to tak přijde, když jsi to jako pochopila, že ze začátku, když jsem tě poznal, tak si prostě říkala, no mě se prostě dějou, jako nebo říkala, no vlastně i říkala, ale hlavně to s tebe hodně šlo, prostě se nějak kolem mě dějou věci a já v tom jsem a prostě co já bych dělala, prostě ty věci se budou nějak dít a já to teda nějak přežiju a jsem tady do toho hozena. A přijde mi, a já si hodně uvědomuji, že se to začalo podle mě lámat někdy jako teďkon v létě, jako minulý léto, takže před 3/4 rokem, takže po 3/4 roce, co zbyla věšku, kde jsem od tebe začal poprvé vnímat takový jako, že hele, já vlastně jsem ten, kdo řídí můj život a já jsem ten, kdo tomu udává směr a navíc já jsem ta, která na sobě pracuje a která si to v tom životě udělá hezký a vnímám to o tebe pořád silnějc a vlastně líbí se mi, že vidím jako a u tebe jako asi víc než u koho jiného, jak se změnila prostě z přístupu věci se kolem mě nějak dějou a já jsem toho obětí nebo objektem až na, hele, já jsem tady paní svýho života a já si to jdu nějak zařídit. Jako vnímám tam u sebe velkou cestu. Vlastně obrovskou. Vlastně i už od té Majky, ale vlastně spíš přijde, že v té Majce jsem se spíš tak uzdravovala, ale ne úplně posunovala, spíš jsem se dostávala z toho šoku. Z toho, že jsem se tam jako uzdravila a skrz to uzdravení jsem potom mohla jít do takového velkého kroku, což byl jako Ježek. A vnímám tam velkou cestu, velkou změnu a hodně uvědomění sama sebe. A poznání a to, že vím, jak na sebe pracovat a vím, co se sebou vlastně, což jsem nikdy nevěděla. Já nikdy jsem nevěděla prostě, když jsem dělala nějaké věci, tak jsem nikdy nevěděla, co s nima a vždycky jsem se v tom topila. A teď poprvé mi přijde, že se znám uvnitř. A že poznám nějaké věci u sebe a je taky krásný vlastně. Já třeba si třeba to mi taky přijde, že s tím hodně souvisí, je, že si pořád líp dokáže stanovit nějaké vlastní hranice, který si z dřívěžka měla zjevně v důsledku té základky pravděpodobně, protože když vidím, jaký máš prostředí doma, tak tam v podstatě asi těžko. Hodně jako pošlapaný. A pamatuju si, jak jsme docházeli k takovým těm věcem, jako třeba, já nevím, doufám, že to není moc, že neprozradím něco to, ale třeba k takovým těm, jako ty si určuješ, kdo se tě smí dotýkat a není v pohodě, když se tě dotýká někdo, když ty nechceš. A pamatuju si, jak tohle bylo pro tebe jako velký wow, že když jsi to takhle sformuloval, že si jako, přijímám si pamatek, no jo vlastně. A je zajímavý, jak moc může, i když se na té základce vlastně neděje nic z toho smyslu, že by tě tam ten učitel na tebe nějak šahal, když nechceš nebo něco takového. Ale ten celkový přístup vlastně v tobě vyvolá to, že potom máš pocit, že ty si ani nerozhoduješ o tom, kdo na tebe může a nemůže sahat. A pamatuju si, že když jsem ti řekl, jako přece základní věc, necháš na sebe sahat jenom lidi, kterých chceš, tak že to pro tebe bylo jako velký takovýhle objevení a pamatuju si, že takovýchhle jako momentů jsem tam u tebe viděl spoustu a přijde mi, že jako tohle
A je to, že když často se lidi ptají, jako, a kdo dá těm dětem všeobecný přehled věšku a tak, což je jako zase další věc, že oni ho tam podle mě získávají taky, ale že tohle je podle mě daleko víc než všeobecný přehled, kdy můžeš stokrát mít nějakou, jako na klasický základce nějakou jakože výchovu, kde ti řeknou, nemělo by to tak bejt, ale potom dokud to neprožiješ a dokud se k tobě chovají tak, tak to prostě neprocítíš. Jako vnímám tam hodně potlačení, jako spoustu, byla jsem hodně potlačená jak kdyby v sobě a jako i taková jako základní věc, jakože, takže vlastně mi to nedošlo mi to a vlastně dokud jsi to přímo jako nesformuloval, tak mi to prostě nedošlo, což je vlastně děsivý na nějakou jako stranu. Je to mě vlastně taky přijde, protože v tu dobu ti bylo 16, jo? A no, že vlastně, že jsi prošla takovým prostředím, nedávno, kde, jo. No, a vlastně pořád se sebou nesu nějaký věci, že? A pořád se učím a to bude na furt už, to se neboj, to nikdy nepřejde. Což já nechci zas říkat, že za všechno může klasika, to je blbost, že jo? To no, není ani pravda, ale prostě, no. A tak já si myslím, že i ta tvoje hypersenzitivita a citlivost bude celkově hrát velkou roli v tom, že jako třeba ty všechny věci, ono to má svoje výhody i nevýhody, že třeba tobě docházejí některé ty věci na té základce, které mě tam třeba vůbec nedocházely, ale potom to má přesně ten vliv, že to tebou i prosákne a to, čeho ty si všude všimneš, tak já si ani nevšimnu, ale potom mě to třeba jako tolik neovlivní, čili si myslím, že to je přesně takový, jakože že dvousečný toho, jestli ten člověk je spíš vnímavý nebo spíš není. Mně vlastně se hodně líbilo, že, a to jsem na tebe pozoroval vlastně celou dobu, že i když vlastně po většinu času se projevuješ dost jako tiše, tak když potom jde o to, že je někde něco jako, co vnímáš jako fakt správnou nebo špatnou věc, že to třeba uděláš nebo neuděláš podle toho, jak to fakt cítíš a že vlastně mě několikrát věšku šíleně překvapilo, že ty, která jsi vlastně hodně tichá a nevýrazná a neprůrazná, tak se potom dokážeš za něco, co považuješ za správný, fakt jako postavit a prostě třeba říct, já tohle to neudělám, nebo a i když třeba, a to se mi líbilo, že i když všichni kolem tebe něco, tak ty řekneš, hele, já prostě ne. A mě by zajímalo, jestli tohle je něco, co jsi tam měla asi nějak vždycky, nebo co se v tobě probudilo teď, protože mě to hodně vlastně šokovalo, když jsem to viděl poprvé, a pak mě to pořád překvapovalo, když jsem vždycky u tebe viděl takový najednou jako rázný ne, nebo rázný jo, na něco jako, hele, tohle nepovažuji za správný, to neudělám. Já hodně jako v sobě tak pociťuju, že když třeba jako teďka, i když jako povídám o té klasice a vlastně i teď jako si na to vzpomínám, tak mám pořád v sobě jako věci, že to není fér a nepřijde mi to jakože že mi to zbytečný a takhle a že jsem vlastně měla v sobě tady tyhle nějaký vlastně naštvání a takhle celou dobu po tý, jakože skrz tu klasiku jsem to měla v sobě. A mně přijde, že teď se mi to jak kdyby dostává ven, že potom, když se nastane nějaká situace, kdy já tohle cítím, že jo, úplně jiným způsobem než na té klasice, ale nějaká prostě situace, kdy mám pocit, že mi něco nedává smysl, nebo že to není úplně spravedlivý a nepřijde mi to prostě v pohodě, tak teď naopak udělám to, že prostě se za to postavím, protože to ze sebe dostávám ven skrz tu klasiku. Jo, takhle, to mě nikdy nenapadlo. Je zajímavé, já asi taky třeba, kdybys to jako neřekl, tak si to neuvědomím, ale jako jak ty jsi došel s touhle otázkou, tak si to nějak v sobě jako zvědomuju, ale přijde mi to tak, že prostě... No, protože mě fascinuje, jakým způsobem se dokážeš třeba za někoho postavit nebo se někoho zastat, když o to jde. Což vlastně souvisí i s tím, a to si myslím, že taky je něco, co se ti otvíralo časem, kdy. A tady je něco, v čem nejsme vlastně ve shodě ani se spoustou lidí, kteří nějakým způsobem jsou zastánci sebeřízeného vzdělávání a jsou třeba zastánci i nějakého jako podobného způsobu výuky, tak nám často říkají větu, nebo říká to třeba paní Jana Nováčková hodně, to má i v přednáškách, a říkají, děti nejsou kamarádi a že prostě děti nejsou jako my, že nejsou kamarádi a že se o ně jako staráme a že jako není to jako rovnocenný vztah.
A když říkám, my máme rovnocenný vztah s dětskama, tak spousta lidí říká, to si můžeš jako namlouvat, ale prostě nemáš. Mm. A já s tím jako hodně nesouhlasím, protože a u tebe jsem si to začal uvědomovat asi nejdřív a nejpalčivěji, kdy jsem jako zjistil, že vlastně jsme kamarádi a že náš vztah je rovnocenný a nejenom jako z hlediska toho, že máme stejný nějaký práva, ale že vlastně jo, na začátku, když jsi byla taková hodně neotrkaná, tak jsme často řešili, co se děje tobě, nebo že jsem ti nějak pomáhal zvládat nějaký tvoje problémy, ale potom jsem se často hodně překvapeně podíval, když třeba mně se něco dělo a já jsem byl třeba v prdeli a najednou si tam pro mě byla a pro mě tyhle ty momenty byly jako fakt silný a přesně mi ukazují, že jako to, kolik tomu člověku je, není zas až tak důležitý a že tehdy ti bylo 15, ale prostě stejně si dokázala vycejtit a bejt tam, když jsem potřeboval, což pro mě bylo hodně velký. A najednou jsem si vlastně uvědomil, jako jo, já jsem sice nějak jako teoreticky tvůj učitel, ale vlastně to je spíš nějaká nálepka, protože reálně jako se necítím jako tvůj učitel, prostě to mi moc takhle nepřijde. Jako pro mě to bylo hodně, hodně jako velký, jako ví to, že jako když poprvé v té majice třeba jsem došla a teď jsem viděla, že můžu tykat, taková jakby blbost, ale pro mě to hrozně znamenalo a vůbec to, že třeba jsem mohla sdílet třeba nějaký ty věci a tak, že jsem necítila nějakou tu prostě, že je něco víc ten člověk, že jo, protože potom tím pádem já jsem něco míň a to jako není úplně jako příjemný v nějakém jako vztahu nebo tak. Takže to, že jsem mohla mít nějaký vztah s tím člověkem, který vlastně mi potom bude předávat, dejme tomu nějaký potom ty informace, tak mi to bylo hrozně příjemný. A že jo, potom Věškovi to je ještě vlastně víc jako hluboký, což je jako pro mě ještě krásnější, že potom prostě jdu na tu lekci ještě s větší radostí, že vím, že tam je třeba konkrétní tenhle člověk a jdu tam třeba i kvůli němu a ne ani kvůli tomu, že se tam něco naučím, nebo že prostě něco, ale mám v tom prostě větší radost a krásu. Plus, já bych tomu možná ještě dodal, že mně přijde, že jako zrovna třeba mezi náma dvěma rozhodně nepřebíhá informační přenos, takže jako jo, na těch lekcích spíš něco říkám já než ty, to je pravda. Na druhou stranu, myslím si, že víc informací my dva si předáváme někde úplně mimo lekce nebo mimo školu a rozhodně mi to nepřijde jako nějakým způsobem jednostranný, protože nemám pocit, že bych tobě předával nějak do života víc než ty mě, že je to vzájemný. A tohle to mi přijde vlastně hodně důležitý, protože spousta lidí by řekla, jako učitel nemám mít se svýma studentama osobní vztah, nebo třeba nemám mít některý svoje studenty radši než jiný svoje studenty, protože by to bylo nějaký nespravedlivý. Což je za mě stejně blbost, protože ono to stejně taky je, jenom se to nesmí říkat nebo nějak demonstrovat a podobně. A přijde mi, že jako pro mě by bylo, já vlastně i když jsem učil na Gimplu, který byl, jako on byl takový liberálnější než úplně klasická škola, ale pořád to byl nějaký soukromý Gimpl, který v zásadě byl v podstatě Gimpl, jaký všichni známe, tak ale i tam jsem měl vlastně tendenci navazovat osobní vztahy s těma studentama, protože mě by vůbec nedávalo smysl vnímat ty lidi jako nějakou masu, kterou mám něco naučit, protože to by mě ani nebavilo tam bejt, že vlastně pro mě ty lidi jsou lidi a baví mě je poznávat a samozřejmě se pak bude dít, že některý z nich mám třeba fakt rád a některý z nich mi třeba tolik neseděj, což na tom Gimplu třeba je samozřejmě, nebo na jakýkoliv škole klasický je to problém, protože když pak někdo tomu učiteli nesedí, tak vlastně najednou on ho musí nějak hodnotit a teď je to tím zabarvený, i když se ten učitel může jako stokrát snažit, tak jasně, prostě když máme matematiku a dá se jim test, tak to je celkem jednoduchý, takže já jsem takovýmhle věcem byl celkem ušetřen. Ale i když je to třeba, když máš hodnotit, já nevím, slohovku, tak se ti tam podle mě musí nějakým způsobem propisovat jako to, jak znáš toho člověka, zejména když prostě píše o něčem, co je zajímavý a co tě buď jako může zajímat nebo ne. A vlastně Věšku se mi líbí, že tam máme prostě skupinky lidí, který, jakože tam máme vlastně nějakou svoji partu, ve který máme další lidi a vlastně ty, s kterýma se třeba, jako ne, že bych to někoho neměl rád, ale ty, který mě třeba nějak jako, že se s nima tolik, mě tolik nezajímají nebo tak,
tak se s nima prostě méně vídám a že tím, že nejsme nahnaný do těch tříd, tak stejně my tam trávíme většinu času s furt s těma jako stejnýma lidma a je nás tam, já nevím, 10, ale na té škole je jako těch lidí 60 nebo 70 a ty ostatní jsou zase někde jinde a mně to vlastně přijde přirozený, protože na rozdíl od těch klasických škol, kde tě naženou do třídy a ty tam toho učitele, tak tady jsme všichni spolu vlastně součástí jednoho kolektivu a líbí se mi, že jsme vlastně jako tam pořád jako ta parta lidí, který se mají rádi vlastně. Je to hrozně krásný, jako vnímám to jako největší, jako asi největší dar, který jsem jako mohla dostat, jako ježek. Jako jsem za to neskutečně vděčná vlastně úplně všem. Jako nejenom Gábině, že jo, která to celý zřídila, ale prostě i ty lidi, co tam vnáší tu energii, s kterými je mi tam prostě krásně a je to hrozně krásný, že častokrát se jenom tak jako vzpomenu a říkám si, že jaký mám vlastně štěstí. Děkuji ti. Tímhle tím bychom to mohli pomalu uzavřít, protože to by byl hezký konec. Já k tomu jenom ještě mám přece jenom jako potřebu pár věcí dodat. Mně vlastně tohle, o čem se tady bavíme, přijde nějakým způsobem důležitější než to, a já to záměrně tady nebudu vůbec otvírat, nějaký takový to jako učení v úvozovkách, a tím myslím to jako matika, čeština a řešit prostě, jako kolik, jak umíš se číst dva zlomky. A nebo jak píšeš tvrdý, měkký i. Protože tyhle ty věci mi oproti tomu, co jsme tady mluvili, přijdou jako šíleně nepodstatný. A tohle podle mě ukazuje to, o čem často mluvím, že když se řekne škola, tak to, na co se lidi ptají, je, jak se tam naučí psát. Já teda ne, že bych měl pocit, že bys mě psala s chybama, prostě si normálně píšem, ale prostě i kdyby si psala všude místo tvrdýho i měkký, tak by mi to pořád přišlo jako méně důležitý, než ty všechny věci, které jsme řešili tady. A přijde mi, že jako když teda to dítě se má někde vzdělávat, tak přijde mi, že jako často se říká všeobecný vzdělání nebo ten základ a podobně. A já vždycky na to říkám, každý to má jinak, ale pro mě třeba ten základ je tohle. A tohle je za mě jako daleko cennější než jakýkoliv předmět slovíčka z cizího jazyka nebo rovnice nebo prostě chemický vzorec. Tak všechno tohle mi přijde jako to, co se dá celkem v pohodě dohnat, na rozdíl od toho, co jsme tady řešili jako spolu, protože mi přijde, že všechny tyhle ty vědomosti a znalosti se potom dají doplnit, když je člověk potřebuje. Ale tohle je něco, co je práce na celý život a na roky a prostě v momentě, když by si došla tu základku a zůstala z ní nějak dojebaná, kdyby si třeba neměla mamku, jakou máš a ta by řekla a hybaj a půjdeš do té školy, tak potom bys tebe, třeba ne, třeba, jako já stejně věřím, že to by si nějak poradila, ale mohl bys tebe vít jako z té základky člověk, který by sice třeba uměl víc, a já ani nevím, jestli by uměl víc jako slovíček, ale i kdyby jo, já si to ani nemyslím, ale i kdyby jo, tak to stejně by podle mě nestálo za to přijít o možnost ze sebe udělat člověka, na kterýho spoléháš a hlavně o tu možnost prostě najednou nějakým způsobem řídit svůj život a mít ho ve svých rukou. Čili tohle jsem k tomu chtěl ještě. A chci se tě zeptat ještě nakonec, jestli by si chtěla něco ještě říct, co by třeba mohli diváci, nebo buď můžeš něco vzkázat, nebo můžeš někoho pozdravit, nebo můžeš prostě cokoliv říct, co ti přijde třeba důležitý, co jsme tady nezmínili, o čem jsme nemluvili. A je to fakt na tobě. Asi nic nemám. Dobře, tak jo. V pořádku. Tak já ti moc děkuju za rozhovor, jo? Taky. A fakt mě to bavilo, protože tady s tebou rád. A vám, vážení diváci a posluchači, moc děkuju za pozornost. Můžete nám napsat do komentářů, jak se vám náš rozhovor líbil. Zároveň budu rád, pokud se vám to hodně líbilo, tak nás můžete podpořit. Dole pod videem najdete bitcoinovou, litecoinovou adresu a bankovní spojení, kam můžete posílat příspěvky, protože jsme organizace, která nepobírá žádný peníze státu ani Evropské unie a bereme jenom peníze, které nám chcete dobrovolně dát, což můžete udělat i na adrese opristavu.urza.cz, kde zjistíte, jak nám pravidelně měsíčně přispívat, protože tuhle formu podpory potřebujeme nejvíc, protože můžeme nějak finančně plánovat. A pokud nemáte peníze nebo nám nechcete žádný peníze dávat a chcete nás přesto podpořit, tak buď můžete tady kliknout na odběr a
nebo můžete sdílet tohleto video, protože si myslím, že tyhle ty myšlenky jsou fakt jako jedny z těch základních, který vedou ke svobodě, a že prostě v momentě, kdy budeme další generace dětí vychovávat v tom, že jsou v podřízené roli a že nesmějí nic, tak ta společnost podle toho bude vypadat. A čím víc dětí vychováme v tom, že jsou pány svého života, tak podle toho ta společnost bude taky vypadat. Takže to je za nás všechno. Mějte se krásně, mějte se rádi a užívejte si života.